Dobrý den, přátelé. Opět vítejte na vlnách svobodného rádia studia Kalich a jeho monitoru, který právě začíná. Od pondělí se ten čas převalil jako nic a máme tu další monitor. Protože 3. prosince, tak mají svátek Svatoslav, Svatomír, Xaver a Xaverie, ale také Xaverius. Tak dřív než začneme, tak si dovoluji popřát všem těm zmíněným všeho nejlepšího k jejich jmeninám. A teď už se pustíme do dnešního monitoru. Hned na začátku vás chci upozornit na to, že vaše úloha se stížila i zjednodušila. Vypadá to jako oxymoron, leč není. Pokud jste někdy zavítali na stránky novinek CZ, které mají nikoliv neoprávněně přes dívku hovínky, tak jste si mohli, pokud jste se zaregistrovali, pokecat na diskuzním fóru, hezky česky řečeno, pokecat na čatu. Už máte smůlu. Zaznamenal jsem, že diskuze pod příspěvkem v německém trevíru věl řidič do lidí na pěší zóně, mezi čtyřmi mrtvými je i holčička, byla zrušena diskuze. Proč asi? A tak je to pod každou druhou zprávou. To, abyste přitom nebyli přepadeni vlastní myšlenkou, která nekoresponduje s názory těch jediných správných. Cenzor na to dohlíží. Nějak tak to produkuje i bakalocentrum, kde povolí diskuzi akorát u zpráv o pořadů, o pěstování rajčat a jim podobných. Zajímalo by mě, jakou kvalifikaci musí ti cenzoři mít, Jakou vysokou školu museli vystudovat, aby takovou odpovědnou pozici mohli zastávat? Nepochybně nějakou takovou, o kterých mluvil Vladimír Kapal ve svém pondělním pořadu. A aby nebylo mílky, podobné kvalitní vzdělance produkuje nejen Univerzita Karlova v Praze, ale i Masarykova Univerzita v Brně. Říkám to proto, aby Moravákům nebylo líto, že blbce produkuje jen Praha. A teď, proč jsem předeslal, že se vaše situace zjednodušila? Nemusíte lézt k nahovínky ani jiné podobné kvazi objektivní servery a můžete být na vlnách svobodného rádia. Na nich si můžete pokecat v interaktivních pořadech dle libosti. No, není to lepší? Začněme v zahraničí. Jsem dalek toho, abych se přidával ke strašící vlně koronaviru. A říkám si, že na tohle téma naskakovat nebudu, nepěje toho všude příliš mnoho a místy mám pocit, že se o ničem jiném nemluví. Leč člověk míní a na Principia Scientific.com vyšel 19. listopadu, tedy už je to dva týdny. Článek, ve kterém se říká Robert F. Kennedy mladší, vakcíně proti COVID-19 bychom se měli za každou cenu vyhnout. Nepochybně jste o vyjádření Roberta F. Kennedyho juniora slyšeli, leč opakování je matkou moudrosti, a tak si jej zopakujme a k tomu použijeme překlad, který přinesl v úterý na svých stránkách zvědavec. Rád bych vás naléhavě upozornil na důležité otázky týkající se očkování proti COVID-19. Poprvé v historii vakcinace dochází k tomu, že tzv. vakcíny mRNA poslední generace zasahují přímo do genetického materiálu pacienta, čímž mění individuální genetický materiál. To představuje genetickou manipulaci tedy něco, Což bylo zakázáno a do té doby považováno za zločin. Tento zásah lze přirovnat ke geneticky modifikovaným potravinám, což je také velmi kontroverzní téma. Přestože média a politici v současné době tento problém bagatelizují a dokonce se ignorantsky domáhají nové vakcíny, aby se vše mohlo vrátit do normálního stavu, je tato vakcinace problematická z hlediska zdraví. Morálky a etiky, ale také z hlediska genetického poškození, které na rozdíl od poškození způsobeného předchozími vakcínami bude nevratné a nenapravitelné. Vážení pacienti, po bezprecedentní vakcíně MRAN již nebudete moci léčit příznaky po vakcíně alternativním způsobem. Budete muset žít s následky které už nebude možné vyléčit pouhým odstraněním toxinů z těla, stejně jako člověk s genetickou vadou, jako je například Downův syndrom, Klinfeltův syndrom, Turnerův syndrom, genetická srdeční zástava, hemofílie, cystická fibroza, Retův syndrom a tak dále, protože genetická vada je navždy. To zcela jistě znamená, pokud se objeví příznaky po vakcíně mRNA, já ani žádný jiný terapeut vám nebude moci pomoct, protože poškození způsobené očkováním bude geneticky nevratné. Podle mého názoru znamenají tyto nové vakcíny zločin proti lidskosti, který nebyl nikdy v dějinách spáchán v tak ohromném měřítku. Jak řekl zkušený lékař doktor Wolfgang Vodárk, ve skutečnosti by tato nadějná vakcína měla být pro drtivou většinu lidí zakázána, protože se jedná o genetickou manipulaci. Billem Gatesem financovaná vakcína, kterou vyvinul a schválil Anthony Fauci, používá experimentální technologii mRNA, u 3 z 15 lidských pokusných králíků, což je 20%, došlo k závažným nepříznivým účinkům. Poznámka Messenger RNA nebo mRNA je ribonukleová kyselina, která přenáší genetický kód DNA buněčného jádra na ribozom v cytoplazmě, to je to, co určuje pozadí, ve kterém se aminokyseliny proteinu spojují a působí jako forma nebo vzorec pro syntézu tohoto proteinu? Je nutno dodat: vakcína COVID se rovná nevratné genetické poškození, to je zločin proti lidskosti. Existuje koronavirus nebo ne? Vysvětlení. Za prvé. Existuje tento virus? Ano, jako mnoho jiných virů. Za druhé, dá se to léčit? Ano, pokud používáte správné léky a nenecháte své zdraví v rukou skorumpovaného obchodního zdravotního systému. Za třetí, existují dobří lékaři? Ano, a mnoho. Někteří jednají diskrétně a poskytují vhodnou léčbu, a jsou zde i jiní, odvážnější, kteří hovoří o těchto způsobech léčby na videích na sociálních sítích. Mnozí z nich čelili výhruškám, byli vyloučeni nebo umlčeni. Za čtvrté. Provádějí věci výzkumy? Ano. A existuje světová organizace nazvaná lékaři a vědci za pravdu, která požaduje, aby více a více lékařů a vědců odhalovalo a zveřejňovalo nesprávnost léčby této virové nákazy. Za páté: Je to pandemie? Ne. Světová zdravotnická organizace změnila termín týkající se pandemie ještě předtím, než se rozjela virová nákaza, aby tak ukončili pandemii. Za šesté: Je to infekční? Ano jako každá chřipka. Za sedmé, pokud se nakazím věrem, znamená to, že zemřu? Ne, pokud máte příznaky, vezměte si hned od prvního dne vhodné léky na posílení imunitního systému, léky proti zánětům a proti chřipce a léčte se doma. Za osmé, dá se tomu zabránit? Ano, Dodažujte co nejvíce hygienu a posilujte svůj imunitní systém. A tak máte k dispozici ozónovou terapii, oxid chloričitý s preventivním protokolem. Za deváté, je počet infikovaných a zemřelých na virus přesný? Ne, v USA bylo zjištěno, že jakékoliv údaje tvoří ve skutečnosti jen 10% z celkového počtu, protože příčinou úmrtí byly jiné nemoci a navíc testy nejsou spolehlivé, udávají falešně pozitivní výsledky. Za desáté, jsou lidé bez příznaku skutečně pozitivní? Člověk má v těle mnoho mikroorganismů a virů, ale to neznamená, že jste nemocný nebo infikovaný člověk, nebo že máte virus. Nicméně viry, které jsou údajně tak progresivní, vykazují u pacientů určité příznaky, protože tělo spouští poplach kvůli přítomnosti ve třelce. Horečka, bolest hlavy, zvracení a tak dále. A podle Kochovy teorie odpověď zní ne. Byl virus vytvořen? Ano, v laboratoři. Za dvanácté. Za jakým účelem? Aby existovala záminka pro omezování svobod, změnu současného ekonomického systému, pro větší útisk, zotrčování, děsivou a slepou poslušnost. Za třinácté. Je mnoho zemí součástí tohoto zákežného plánu? Ano. Za čtrnácté. Dostaneme se z toho? Ano. A všichni ti. Kteří přispěli k úmrtím a tomuto plánu padnou a zaplatí za to, co udělali. Za patnácté. Měl bych se bát? Ne. Strach oslabuje váš imunitní systém a kvůli strachu jste mentálně ovladatelní. Za šestnácté. Jsou média součástí plánu? Ano. Vlastníci médií jsou komplicové. Nazývá se to kontrola mysli. Za sedmnácté, co bych měl dělat? Chraňte se a pokud onemocníte, už víte, jak se léčit doma nebo za pomoci svého spolehlivého lékaře, který se nezřekne správného postupu. Za osmnácté, měl bych se nechat očkovat? Ne, Jestliže se uzdravíte, tak vakcíny, které obsahují chemikálie, těžké kovy a řadu VAT v úvozovkách VAT, ovlivní ve střednědobém až dlouhodobém horizontu vaše zdraví, a to jak fyzicky, tak psychicky. Je to vaše tělo a vy sami máte právo o něm rozhodovat, a také o svém fyzickém a duševním zdraví. Důvěřovali byste vakcíně, když byste věděli, že virus byl vytvořen k vyhlazení lidstva? Za devatenácté je to válka. Ano, a my zvítězíme. Musíme držet pohromadě a probudit ostatní lidi, poskytnout jim dostatek informací. Jsme přinuceni nosit roušku, ale nikoli držet jazyk za zuby. Komentáře netřeba. A v zahraničí ještě zůstaňme. Narazil jsem ve zprávách na článek pod názvem Trump znovu zvolení obra. Ten otiskl Reggie de Marie na francouzském webu Agora Vox. Včera jej přetiskli první zprávy. Tak si jej poslechněte. Oficiální prohlášení zvoleného prezidenta USA přijde již brzy. Zdá se, že Donald Trump míří do druhého funkčního období. Toto píše Régi de Marais. Jeho znovu zvolení není náhodné. Tento muž je politický obr a nic není falešnějšího než jeho karikaturovaný obraz zprostředkovaný médii. Američané viděli postavení svého prezidenta. V listopadu žádná modrá vlna, ale odcházející prezident, který získal o 10 milionů více hlasů ve srovnání s rokem 2016. Pravá tvář prezidenta Trumpa. Když jsem psal název tohoto článku, věděl jsem, že by mohl vyvolat rozporuplné reakce čtenářů. O to víc jsem pocítil účinek tohoto titulu, když jsem zažil radikální změnu ve vnímání amerického prezidenta. Před několika měsíci mi Donald Trump připadal jako nezvyklý rozmarný muž. Který zastával pozici, kterou si vzhledem ke svým nutně omezeným dovednostem nezasloužil. Viděl jsem ho jako miliardáře, který si z prezidentské kanceláře udělal koníček. Je samozřejmé, že tento velmi ponížený pohled na prezidenta Trumpa vděčí tomu, jak nám ho v médiích prezentují a informují o jeho činech a prohlášeních případ falešného útoku ve Švédsku. Jedním z prvních kliknutí, které mě zaujalo, byl článek v novinách obvinující Trumpa z mluvení o falešném útoku ve Švédsku. Považoval jsem toto prohlášení Donalda Trumpa za tak odvážné a pobužující, že jsem si šel vyslechnout prezidentovo prohlášení. Dostat se ke zdroj informací je jako voda v róně, je lepší uhasit žízeň v Ženevském jezeře, než po proudu od Lyonu je méně znečištěná. Musím říci, že jsem nebyl zvědavý svou zvědavostí. Krátké připomenutí toho, co se stalo. Informace vyvolaly na webu rozruch. Trump uvedl, že ve Švédsku došlo k útoku. Tuto informaci vyzvedl veškerý tisk. Tato informace a její šíření však byly falešné zprávy. Modig Hirschholm v rozhovoru pro týdeník Marian dala klíče k odlišení pravdy od nepravdy. Nejlepší obranou je poskytnout je, ty nepravdivé informace, nejnáročnějšímu informačnímu trhu, to je z vědeckých informací a aplikovat metodické myšlení. Zeptejte se sami sebe, Pokaždé, když se nám myšlenka nezdá být jistá, odkud pochází a jaké jsou zdroje, jaké informace musím vyhodnotit, pokud jsem skutečně vytvořil více protichudných informací, i když nejsou nutně falešné, pokud jsem zvážil možnost chyb v uvažování, pokud ať moje víra bude skažená mou touhou. Moudrá rada. Doporučená metoda nás vede k tomu, Abychom šli rovnou ke zdroji, tedy k Trumpovým výrokům. Slova amerického prezidenta byla: Podívejte se, co se děje v Německu. Podívejte se, co se stalo ve Švédsku. Přivedli velké množství lidí a mají problémy, které by si nikdy nedokázali představit. Podívejte se, co se děje v Bruselu. Podívejte se, co se děje po celém světě. Podívejte se na nic, podívejte se na Paříž. V naší zemi jsme přivítali tisíce a tisíce lidí. Neexistoval způsob, jak je ověřit. Trump proto neřekl, že ve Švédsku došlo k útoku. Zcela jasně měl na mysli migrační vlny, skutečně mnoho problémů mezi migranty a švédskou policií bylo hlášeno zejména v Malmé. CNN zopakovala Trumpova slova, aniž by odkazovala na prohlášení o možném útoku ve Švédsku, ale naznačila eliptickou povahu těchto poznámek, která vyplývá z překladu prohlášení amerického prezidenta, protože ten jasně neřekl, co se děje ve Švédsku. ABC se dostalo k věci a hláška Trump řekl, že ve Švédsku došlo k bombardování. Informace vesele převzal Mont a poté další sítě a rozruch se vytvořil. Potvrzení zkreslení, který paní Hiršhornová odsoudila, svou práci odvedlo. Můžeme odhadnout dopady těchto šíření lží a pravdy na uživatele internetu. Manipulace myslí, rozmanitá a nejistá realita, a především zejchlení sklonu ke změně názorů a zapomínání na křehké informace nahrazené jinými hláškami. Tato událost mi dala podnět k zamyšlení. Rychle jsem dospěl k závěru, že blázen, protože bohužel tisk tak často vykresluje Donalda Trumpa, se nemůže stát a zůstat miliardářem. Mezi Trumpovou kariérou a obrazem v tisku existuje rozpor. Trumpovi závazky vůči americkému lidu. Druhým znepokojivým a zdrcujícím kliknutím bylo zhlédnutí jeho klipu z kampaně v roce 2016. Slova stále kandidujícího Trumpa byla jeho zemí a jeho obyvatelem vysoce ceněna. Ale šlo to dál. Trumpova angažovanost měla být daren v sebe sama. Poté, co Donald Trump dostal tolik z Ameriky, rozhodl se vrátit této zemi to, co mu dal. Donald Trump zase chtěl jednat pro dobro Ameriky a američanů. V tomto ohledu klobouk dolů, protože ve skutečnosti to není to, co máme právo očekávat od kterékoliv hlavy státu. Ale šlo to ještě dále. Trump je odhodlán ukončit systémový a endemický zločin. Už slyším skandování zlatých rybek. Důkaz, důkaz. Lži, lži. Neposkytujeme důkazy v klipu kampaně, ale činíme závazky a následujeme činy. Tyto závazky mě zasáhly. Žádné falešné záminky, žádný žargon. Donald Trump ve svém klipu obvinuje klan Clintonů a pana Obamu. Říká jim zločinci. Slova jsou krutá. Žádná dvojznačnost. Donald Trump uvádí název svého cíle a kvalifikuje chování tohoto cíle. Pro francouze, který je tak zvyklý na zdrženlivé a neutrální prvky jazyka naší politické třídy, je objevení amerického kandidáta na prezidenta tak přímého v jeho obvinění a jeho odhodlání překvapuje a destabilizuje. Jsme o to destabilizovanější, že ve Spojených státech je vše záminkou pro soud. Taková prohlášení Donalda Trumpa musela vyvolat stížnosti, a klan Clinton-Obama jistě pověřil právníka, aby očistil jejich čest. Ve skutečnosti nebyly žádné stížnosti ani zaprášená čest. Síla slov Donalda Trumpa se ukazuje posílena tímto mlčením obviněných. Trump, odhodlaný a brilantní klaun nebo politik? Většina z těch, který jsem sdílel se svou změnou postoje k Donaldu Trumpovi, měla úžasné reakce. Trump lže, je směšný se svými blond vlasy. A co jeho příznivci? Nepříjemné tváře, skuteční extremisté. To nejmenší, co lze říci, je, že tato zpětná vazba je nejhrubší, bezplatná a bez skutečného užitečného základu. Bez ohledu na Trumpův účes se můj názor na něj nezměnil. Použil byleš. Je to zvláštní, protože kvůli videu z této kampaně nebyly podány žádné pomluvy ani jiné důvody pro nápravu. Jsou jeho příznivci extrémisté? Sakra tento muž právě získal více než 74 milionů hlasů ve svůj prospěch existuje ve spojených státech 74 milionů extremistů kdo může podporovat takovou hrubost o to obtížnější je tvrdit že během pochodu ve prospěch donalda trumpa ve washingtonu jsme viděli kdo byli extremisté a oni byli těmi kdo násilně zaútočili na příznivce trumpa je třeba připomenout, že Donald Trump je americký prezident, který během svého funkčního období nevyhlásil válku. Lepší bylo, že upřednostňoval mírové dohody na Středním východě, dohody, které by si mnozí mysleli jako nemyslitelné. Z ekonomického hlediska bude jeho působení ve prospěch Američanů. Donald Trump se stahuje z vojenských intervenčních zón, Dokonce se předpokládá repatriace vojsk přítomných v Afghánistánu. A konečně je jeho boj proti trestné činnosti účinný, zejména pokud jde o téma, které je na mezinárodní scéně příliš zanedbávané – obchodování s lidmi. Je zřejmé, že Donald Trump je muž se svými kvalitami, ale také se svými chybami a svými rozpory. Existuje však odporná rovnice, kterou někteří ideologové zvládají obratně. Miliardář rovná se kapitalista, rovná se schnilý. Zvláštní zkratka, díky níž je člověk pouhým odrazem jeho společenského stavu. Tato metoda je nepochybně jednoduchá k rozeznání nebo odebrání patentů slušnosti. Příliš jednoduché, příliš naivní, příliš užitečné pro karikaturu a tak podivně nekonzistentní v ústech lidí, kteří zbožňují George Sershe, Billa Gatese nebo Jeffa Bezoše. Trump je miliardář, ale miliardář zcela odstraněný z finančního kapitalismu. Trump je stavitel a stavíme s muži a pro muže. Finančně spekulujeme s algoritmy a počítači, Abychom maximalizovali ukazatele, čísla, ve skutečnosti mrtvé a neživé věci. V tomto smyslu Trump symbolizuje opozici mezi lidmi na zemi v kontaktu s muži a lidmi na zemi zcela pohlcenými v abstraktních dematerializovaných systémech. Volby roku 2020 zašpiněné podezřením z podvodu a nespravedlivých médií. Volby v USA jsou ohromující pro ty, kterým se i přes mediální mlčení podařilo schromáždit informace o údajném podvodu, prokázaném podvodu a probíhajících protestních procesech. S výjimkou těch, jejichž uši a oči jsou blokovány proti ideologií, nelze člověka ohromit rozsahem odsuzovaného volebního podvodu. Dnes se Trump pravděpodobně připravuje na druhé funkční období. Jeho boj z roku 2016 stále pokračuje. Za Atlantickým oceánem je titánský boj mezi zločinem a spravedlností, mezi vlastenci a globalistickým pohledem na společnost. Boj je tvrdý, protože se staví proti dvěma kulturám, dvěma koncepcím světa a především dvěma možným budoucnostem pro Američany. Ale také globálně povinným pro lidstvo. Mnoho čtenářů bude mít pochybnosti o správnosti obsahu tohoto článku. Pochybnosti jsou zárukou přežití ve složitém světě. Nikdy bychom neměli brát v nominální hodnotě to, co nám bylo řečeno nebo dáno číst. Musíme vyšetřit, podívat se na zdroje, ověřit je. Poslouchejte jeden druhého a rozhodněte se sami. Pokud jde o Donalda Trumpa, myslím si, že tento muž je obr, protože zácní jsou muži, kteří se postavili, aby odsoudili zločiny a bojovali proti nim. To je můj názor a vyzývám vás, abyste si vytvořili svůj vlastní názor tím, že nastavíte všechny ideologické závoje na práh svého výzkumu končí komentář Regis Desmaré. Jen ten komentář rozšířím. Doufejme, že tenhle komentář je blízko pravdě. A asi na tom, co říká něco bude, protože naše média zarytě mlčí. Pokud ovšem v souvislosti s americkými volbami nevychvalují tu loutku Bidena. Teď se přesuňme domů a zcela mimořádně se podívejme na jeden pochybný server, zvaný Seznam zprávy. Tady slunko svítí a dokonce září tolik, že jej lze nazvat ČTB, čili Bčko České televize. A tam se objevil rozhovor se Zdeňkem Polreichem. Ten rozhovor byl nazván Jak se zahojí hospody. Budou to krájet na surovinách, říká Polreich. Alespoň uvidíte, jak si kdo představuje v budoucnu podnikání. Je to boj o přežití. Každý bude bojovat po svém, předpovídá brzkou realitu restauratérů ten nejznámější z nich. Levnější hospody se zahojí na zákaznicích, budou jídlo šidit, myslí si Zdeněk Polreich. Budou tu podniky, které to budou mydlit, jak to půjde. Budou to krájet na surovinách. Dají tam třeba něco jiného, říká majitel luxusního pražského podniku Imperial v pořadu výzva, který najdete ve videu. Sám roky objížděl Česko a snažil se prostřednictvím televizní show zvednout úroveň českého starování. Kvalita ke které se české gastro za posledních pět let, tu zůstane. Tahle krize neznamená jen to, že spousta lidí o peníze přijde. Spousta lidí je vydělá a bude mít chuť je utratit tam, kde byli zvyklí chodit. Když je největší krize, prodá se nejvíc Rolls Royceů. Myslím, že nemá cenu pokračovat. Jen dodám. Asi se teď o mě bude říkat, že jsem zlej, nepřející hajzl, ale říct to musím. Tak tedy šup zpátky do dob, kdy královal ráj. Tedy, aby bylo jasno, nikoli ráj, ale restaurace a jídelni. Nějak si nepamatuji, zda to byl národní podnik, ale asi jo. Jen nevím, v které cenové skupině to dnes bude. Někde jsem četl rozhovor s jakýmsi majitelem restaurace někde u Karlova mostu, samozřejmě v Praze. Říkal, no, říkal. Plakal, že prý, měl jsem zlaté vejce, teď mám prázdnou hospodu. A já se ptám, když jste měl zlaté vejce, vážený pane, proč nemáte naspořeno? Je spousta lidí, kteří neměli zlaté vejce. A neslyšel jsem je tak příšerně skuhrat. Skuhrají jen ti, co měli víc než slušné příjmy a v létě byli na ledovci a v zimě v Karibiku. Podívejte se například na některé herce, třeba jako jsou Hrušínský, Rychlý nebo Lankmajer, či jiné jim podobné lehkoživky. A k těm hospodským? Co si budeme povídat? Šidili vždycky, někdy méně, jindy více, o centru Prahy a turistických centrech ani nemluvě. Čest výjimkám. Ač nerad, musím konstatovat, že spočítat, kolikrát jsem se dobře najedl v restauraci za slušnou cenu, by se dalo na prstech jedné ruky. Myslím tím u nás, v Čechách. Často jsem jezdil, než mi to zeměpáni zakázali, do Německa a zejména do Polska. A nepamatuji se, že by mě tam někdo někdy natáhnul. A protože vařit umím, tak si dneska udělám něco dobrého sám, a nepotřebuju k tomu ani polejcha a jeho vysvětlivky, ani jiné hospodské. Takže ač to bude znít tvrdě, jejich pláč mě nedojímá. Takový elektrikář nebo zedník je daleko víc potřebný než hospodský, vtekem si neposvítím a střechu nad hlavou mi to také neudeží. Ovšem s těmi elektrikáři či zedníky se srdce rozhovory nedělají. A ještě jednou ze stejného soudku. Z toho dnešního. Fakultní nemocnice i ministerstvo zdravotnictví čelí výzvě, aby zastavili protiústavní vymáhání dluhů po dětech. V Plzni chtějí část dluhů umazat. Byly jí dva roky, když kvůli porodu matky strávila 14 dní na kojeneckém oddělení Plzeňské fakultní nemocnice. Regulační poplatek ve výši 840 korun z podzimu roku 2008, ale zůstal nezaplacený. Špitál nyní, kromě dluhů matky, vymáhá peníze i po její nyní už 14-leté dceři. Částka se kvůli nákladům exekučního řízení za 12 let vyšplhala na více než 12 000 korun. Dívka si tak nese do života dluh, který ani v nejmenším nemohla ovlivnit zdůraznila advokátka Kristýna Dolejšová Kabelová, která dívku zastupuje. Na případy dětských dlužníků dlouhodobě upozorňuje. Fakultní nemocnice v Česku navzdory několika nálezům ústavního soudu dál vymáhají dluhy za regulační poplatky nebo zdravotní péči po dětech. Případů jsou stovky. Nemocnice a ministerstvo zdravotnictví nyní podle zjištění seznam zpráv Čelí výzvě několika organizací, aby vymáhání dluhů po dětech plošně zastavili. Ve výzvě, kterou má redakce k dispozici, mimo jiné připomínají, že nemocnice vymáhají dluhy prostřednictvím exekutorů nezákonně. Opírají se například o nález ústavního soudu ze dne 16. září 2015. Pokud nedojde k dobrovolnému uhrazení regulačního poplatku za poskytnutí lůžkové péče nezletilému, není v souladu s obsahem úmluvy o právech dítěte, že by měla být úhrada tohoto regulačního poplatku vymáhána na osobě, která v době vzniku povinnosti jeho úhrady byla nezletilá. Píše se v dokumentu. Jinými slovy, vymáhání regulačních poplatků po dětech je protiústavní. Jen fakultní nemocnice Plzeň eviduje 252 nezletilých dlužníků. Na doporučení ministerstva zdravotnictví ale k případům přistupuje jednotlivě. Stále platí, že dluhy nelze plošně prominout. Rozhodnutí Ústavního soudu České republiky je závazné pouze v konkrétním případě, tvrdí mluvčí Plzeňské nemocnice Gabriela Levorová. Advokátka Dolejšová-Kabelová připomíná, že děti, které jsou už tak dost těžkými rodinnými poměry, dostávají další ránu od státu. Přijde mi zoufalé, že stát prostřednictvím svých nemocnic těmto dětem ještě život stěžuje. S aktuálním případem se nyní obrací na vedení fakultní nemocnice Plzeň. Špital letos na jaře oddlužil 13-letou dívku poté, co na její případ upozornili seznam zprávy. Lékaři ji jako šestileté ošetřili popáleniny obličeje, nemocnice po ní později prostřednictvím exekutora vymáhala 27 tisíc korun. Dluhy dětí v minulosti vznikaly na základě formalistického rozhodování soudů. Ty často vydávaly platební rozkazy dětem, přestože u soudu neměli nikoho, kdo by se jich zastal a zastupoval je. Odborníci navíc upozorňují, že členové nefunkčních rodin jsou často ve střetu zájmů a rodičům přijde vhod, že dluhy připadnou dětem. Dolejšová Kabelová zdůrazňuje, že plzeňská nemocnice není jediná, která dětské dluhy vymáhá. Momentálně řeším také dva případy z fakultní nemocnice v Motole, upřesnila. Podobné pohledávky eviduje většina fakultních nemocnic. Přesná evidence ale chybí, nemá ji k dispozici ani ministerstvo zdravotnictví. Fakultní nemocnice se opírají o formulku v zákoně o majetku České republiky. Ukládá jednat v oblasti zprávy majetku z péčí řádného hospodáře. Umožňuje také prominutí dluhu člověku, který má tíživé sociální poměry. V tomto smyslu mohou nemocnice v pozici věřitelů reagovat na případné takové žádosti, doplnila Levorová. Na stejnou část zákona se odvolává také ministerstvo zdravotnictví, podle něj mohou nemocnice reagovat jen na konkrétní požadavky o prominutí dluhů, plošnou stopku do posud odmítá. Ministerstvo dalo fakultním nemocnicím pokyn, aby tam, kde to zákon umožní, dluhy promíjeli, uvedl mluvčí Milan Novotný. Přesto možná dojde k průlomu alespoň v plzeňské nemocnici. Plánujeme odeslat ministerstvu zdravotnictví žádost o odpis nejstarších dluhů z let 2009 až 2011. V případě souhlasu rezortu budou odepsané. Jedná se přibližně o padesátku započatých exekucí, upřesnila Levorová. Proces prý zbrzdila pandemie koronaviru. Podle vlasti Mili Feistingerové doposud posud nemocnicím chybí jasný pokyn z hora. Potřebují nejspíš ujištění, že jim při zrušení nehrozí trestní stíhání. Takto je to plně byč, který nad nimi vysí, uvedla. Podle ní by pomohla explicitní změna zákonů, díky níž by úředníci měli jistotu, že za umazání dluhů nezletilým nebudou stíhány. K plošnému prominutí dluhů na základě verdiktu ústavního soudu už dříve přistoupila většina dopravních podniků nebo instituce, které zřizuje Moravskosleský kraj. Je nutno upozornit na alarmující příběhy dětských dlužníků. Závazky v minulosti často vznikly kvůli neuhrazené zdravotní péči, regulačním poplatkům, jízdě na černo nebo platbám za popelnice. Exekutorská komora České republiky eviduje téměř 3000 zadlužených dětí, dalším desítkám tisíc lidí pohledávky vznikly v nezletilém věku. Dlouholetý problém má částečně vyřešit vládní novela občanského zákoníku a občanského soudního řádu z dílny Ministerstva spravedlnosti. Ve sněmovně leží od září, poslanci se stále nedostali k jejímu projednávání. Novinka zabrání, aby dítě vstupovalo do dospělosti zadlužené. Jak upozornila poslankyně Kateřina Valachová, neřeší se umazání dluhů zpětně. Přitom podle několika ústavních nálezů je vymáhání takových dluhů nepřípustné, řekla už dříve zpravodajka zákona. Zástupci zadlužených dětí upozorňují, že jim stát vymáháním problematických pohledávek komplikuje už tak složitý život. Děti ze znevýhodněných rodin mají jinou startovací čáru. Myslím, že takové zadlužení má pak obrovský vliv na vztah daného člověka ke společnosti a jejím hodnotám, dodala Dolejšová Kabelová. Co si o tom myslet? Prostě vítejte v Česku. U nás je totiž možné, že mít dluh za jízdenku je horší, než někoho zabít. Mladistvým vrahům se nic nestane a dvouleté dítě může dlužit. No a co? Bylo by zajímavé se podívat, kolik papalášů je namočeno v exekutorských firmách, že je tenhle nesmysl stále blokován. Nesmrdí náhodou tady ryba od hlavy? A ještě za doplnění stojí. Moc se mi líbí, že v této zemi jsou tací, kteří jsou schopni tvrdit, že za to může agrofert a proto je potřeba popravit babiše. Jen si ti osvícenci nechtějí uvědomit, anebo si to vzhledem ke své mozkové kapacitě nemohou dovolit, kdože ty zákony a pravidla nastavil. Kdože tu vládl při jejich vzniku. Zkuste pátrat. A zůstaňme doma. Na Nové republice se objevil velice zajímavý článek. Delokalizace neboli české potraviny dovážené ze zahraničí. 2.12.2020. Zdroj se nepodařilo zjistit, ale údaje jsou správné. Mochov, východně od Prahy, byl dlouhá léta považován za místo, Odkud k českým hospoděníkám plyne mražená česká zelenina? Pokud dnes do Mochova zavoláte a budete chtít hovořit s někým, kdo má na starost výrobu, neuspějete. To musíte zavolat do Rakouska. Veškerá výroba se přesunula tam. Tady je už jenom obchod, říká do telefonu spojovatelka. A skutečně, výrobky, které jsou dnes v obchodní síti stále prodávány pod značkou Mochov? respektive mochovská zelenina, mají na obalu připsáno Made in Austria. Nadnárodní koncern Ardo o přesunu výroby obchodní partnery informoval v listopadu loňského roku. Podobných příběhů najdeme celou řadu. Psány jsou jak přes kopírák. Během letošního roku zcela ukončil v Česku výrobu i koncern Unilever – v poveltavských tukových závodech v Nelahozevsi dostalo výpověď přes šest stovek lidí. Výsledkem je, že všechny rostlinné tuky, které z Nelahozevsi do českých kuchyní putovaly tedy perla, flora, rama a hera jsou dnes dováženy z jiných evropských závodů. Týdenník Ekonom se zajímal, odkud k nám míří například hera tradiční surovina pro vánoční cukroví. Místem výroby jsou polské katovice, uvádí mediální zástupce Unileveru Martina Janebová. Z Polska se na český trh dovážejí i některé cukrovinky s logem pražské čokoládové hvězdy Orion, zrozené v roce 1896. Dnes z produkce švýcarského koncernu Nestlé, konkrétně oplatka Delisa. Tajné informace. U některých firm je cítit, že o tomto tématu se baví jen velmi nerady. Když chtěl týdeník Ekonom od koncernu Chibo informaci o aktuálním místě výroby kávy Jihlavanka, nejprodávanější kávy na našem trhu, která se kdysi skutečně pražila v Jihlavě, ale v roce 2005 se výroba přestěhovala do Vídně, odpověď nedostal. Výrobní závody máme ve více zemích, ale konkrétní místa nezdělujeme. Uvedla PR manažerka české pobočky Čivo Eva Kadlecová. Na zaslané otázky nereagoval ani švýcarský koncern Hero, který na český tech uvádí dětskou výživu pod tradiční značkou Sunar. Z údajů na obalech lze ale dovodit, že aktuálním místem původu je převážně Velká Británie u některých produktů Španělsko. Přitom ještě do roku 1999 se Sunar vyráběl v zábřehu na Moravě. Zákazníci v supermarketech si těchto přesunů většinou ani nevšimnou, protože na obalech informace o původu chybějí, či je zde uvedeno pouze made in EU. Navíc řadě spotřebitelů je možná ukradené, kde se co vyrábí. Jedno by jim ale být nemělo. Kdo tady jednou bude platit daně? Z čeho ten stát bude žít? A kde lidi se ženou práci, když se všechna výroba přesune pryč? Táže se prezident potravinářské komory České republiky Miroslav Tomán. Z těchto důvodů komora chce, aby se informace o místě výroby na obalech povinně zveřejňovaly. Klamání spotřebitele. Kdo by neznal televizní reklamu o Pepovi ze středočeských sedočan? Plísňový sír prodávaný pod značkou sedlčanský hermelín je další ze stálic českých ledniček, jaké překvapení na zákazníky asi čeká, když zjistí, že některé šarže pocházejí z Polska. Týdeník Ekonom se opakovaně snažil od zástupců firmy Bongrain získat k celé věci nějaké stanovisko. Bez úspěchu. Výrobce přitom nijak neomluví, že polská výroba je výrazně menšinová a dochází k ní jen tehdy, když česká mlékárna kapacitně nestíhá. Alespoň tak zní neoficiální odpověď jednoho z manažerů. V Polsku se dnes ale částečně vyrábí i některé síry lučina. Další tradiční produkt sedlčanských mlékáren. Skupina Bongrain v tom ale není sama. Konkurenční francouzský koncern Bell, který od roku 2000 vlastní želetavskou sírárnu na Třebíčsku, používá podobné praktiky. Část stavených sírů, chlubících se více než stoletou značkou želetava, vyrábí na Slovensku. Konkrétně v Michalovcích. České značky z ciziny to není jen záležitost potravinářského průmyslu. Například autobaterie Akuma se dnes vyrábějí v Itálii. Veškerou výrobu tam z Mladé Boleslavy přesunul italský koncern Fiam, který Akumu ovládl v roce 1998. Tušky pod značkou Kohinor vyrábí impérium rodiny Břízových nejen v Česku, ale i v Rusku, Bulharsku a Číně. Výroba zápalek Solo se ze Sušice přesunula do Indie. Elektrospotřebičů ETA zase do Číny. Altruismus nečekejme. Vraťme se ale k hypotetickému importu Škodovek z Číny. Filiálka Volkswagenu v Šanghaji už vyrábí modely Fabia, Octavia a Superb a v roce 2013 přibude i Jety. Čína je už pro Škodovku největším trhem. Letos by tam mělo být prodáno 180 000 vozů. Nynější šéf Škodovky Winfried Valland v minulých dnech uvedl, že Škodovka bude zvažovat i dovoz levnějších čínských autodílů pro výrobu v Evropě. Kolik už zbývá k tomu, aby se do Evropy vozily celé čínské Škodovky, nejen díly? Mzdové náklady mluví jednoznačně ve prospěch čínských dělníků. A teď zase šupky dubky do zahraničí. Mám tu článek z dnešních parlamentních listů a mohu říci, že zajímavý. Titulek si dosaďte sami. Šéf unijní pohraniční stráže Fabrice Legéry byl vyslíchán europoslanci za to, že agentura Frontex otáčela čluny migrantů v rozporu s právem. Levicoví zákonodárci chtějí jeho hlavu. Výkonný ředitel Fabrice Leggeri při řešení těchto obvinění zcela ztratil naši důvěru a je čas, aby rezignoval. Uvedla socialistka Katy Piry. Frontex se prý dopustil mnoha nezákonných praktik. Legéry to ovšem odmítl. Zákonodárci Evropské unie přišli v úterý s obviněním na šéfa Unijní pohraniční stráže Frontex kvůli tomu, že prý tato organizace, která má chránit hranice Evropské unie, znemožnila vstup migrantům či uprchlíkům na evropské břehy, a to údajně v rozporu s právem. Europoslanci tež žádají rezignaci šéfa Frontexu Fabriceho Leggeriho. Informace vyšla v řeckém deníku Ekathimerini. Europoslanci grillovali výkonného ředitele Frontexu kvůli říjnovým informacím v médiích Bellingcat, Lighthouse Report, Der Spiegel, ARD a TV Asahy, které uvedly, že videa a další veřejně dostupné zdroje naznačují, že aktivita agentury Frontex byla aktivně zapojena do jednoho incidentu na řecko-turecké námořní hranici v Egejském moři. V článku se dále uvádí, že pracovníci agentury, která monitoruje a reguluje pohyby migrantů za evropskými hranicemi, byli přítomni při dalším incidentu a od března byli v blízkosti dalších čtyř. Agentura Frontex spustila vnitřní vyšetřování poté, co se objevily tyto zprávy. Výkonný ředitel Fabrice Leggeri při řešení těchto obvinění zcela ztratil naši důvěru a je čas, aby rezignoval, uvedla ve svém prohlášení po jednání parlamentního výboru pro občanské svobody vysoká socialistická europoslankyně Katy Piry. Stále existuje příliš mnoho nezodpovězených otázek týkajících se zapojení agentury Frontex do nezákonných praktik, dodala. Návraty se považují za odporující mezinárodním dohodám o ochraně uprchlíků kdyby lidé neměli být vyhoštěni nebo vrácení do země, kde by mohli být ohroženi na životě kvůli jejich rase, náboženství, národnosti nebo členství v sociální či politické skupině. Migranti a uprchlíci jsou velmi zranitelní vůči překážkám ze strany pohraniční stráže. Musíme se moci spolehnout na agenturu EU, která brání porušování lidských práv, aby nedocházelo k jejich porušování. Zdá se však, že agentura Frontex je partnerem v trestné činnosti těch, kteří tato lidská práva úmyslně porušují, řekl europoslanec za zelené Tineke Strik. Strik dále vyjádřil pochybnosti o tom, Zda interní vyšetřování ze strany Frontexu přinese nějaké výsledky, a vyzval kolegy v Evropském parlamentu, aby zvážili zahájení vlastního vyšetřování. Šéf Frontexu je vyněn z šesti případů, kdy k nelegálnímu zásahu vůči migrantům došlo. Legéry však odmítá, že by ze strany jeho agentury došlo k nějakým pochybením. Ve zmíněných časových intervalech byla nasazena rumunská a portugalská plavidla, ale neexistují žádné důkazy, že otáčely lodě migrantů, pověděl unijním zákonodárcům. Na druhé straně přiznal, že v noci z 18. na 19. dubna nahrálo autonomní letadlo Frontexu podezřelý případ, jeho součástí bylo i plavidlo řecké pobřežní stráže. Na základě nahrávky napsal Legéro list řeckému ministrovi námořních záležitostí. Podobný případ zachytil i dánský pilot koncem července. Následoval další Legéro list řeckým orgánům. Proč jste operaci neukončili a nezastavili financování? Proč jste si mysleli, že stačí psát dopisy řeckým úřadům, které dlouhodobě a systematicky odmítají jakékoliv obvinění, i když jste měli jasné důkazy? Stala se nizozemská europoslankyně z liberální skupiny René v Europe, Sofie Inteveld. Leggeri souhlasil, že psaní dopisů nestačí, ale bránil se, že systém Evropské unie neumožňuje vedoucímu agentury namítnout, že nedůvěřuje ministrovi, pokud mu na jeho dopis odpoví, že vše bylo v souladu s právem. Leggeri rovněž uvedl, že zaměstnanci agentury Frontex byli v době údajních incidentů v březnu a v dubnu pod extrémním tlakem. Řekl, že turecké stíhačky F-16 obklíčily dánské letadlo pracující pro agenturu Frontex, zatímco turecká pobřežní stráž obtěžovala plavidla a střílela na zaměstnance na pozemních hranicích. Vyzval tež Evropskou unii k tomu, aby mu poskytla pokyny, jak má podobné situace řešit. Musím říct, že já ten Frontex miluju. Už dlouhou, ale opravdu dlouhou dobu, co jeho snažení sleduji. Téměř bez výjimky mě jeho počínání dokázalo niterně vzdušovat, když jsem si ty odvážné bojovníky představil, jak usilovně se snaží konat dobro pod neochvějným vedením nějakého bohulibého orgánu EU. Teď, když by se mi málem chtělo zvolat z EU na věčné časy a již nikdy jinak, se mě začíná zmocňovat zmatek. Protože ta bruselská pakáž potvrdila, že Frontex má sloužit jen jako doprovod kocábek s invazním druhem pronikajícím do Evropy, aby ji zničil. Piri, piri. Příhodné jméno. Mám sen. Tu a celý bruselsko-socansko-zelený spolek potopit do sudu s čili papričkami piry piry. Ještě jedna zpráva. Tentokrát se podíváme do vesmíru. Nosná raketa Soyuz 2.16 s telekomunikačními družicemi Gonec M a přístroj v zájmech ruského vojenského úřadu odstartovala z kosmodromu Plesetsk v ruské archangelské oblasti. Informuje o tom oddělení informačních a hromadných komunikací Ministerstva obrany Ruské federace. Start proběhl ve 4 hodiny 14 minut moskevského času, což jsou 2 hodiny 14 minut středoevropského času. Startoval z Plesecku. Rakety doprovázely pozemní prostředky vzdušně kosmických sil Ruské federace. Horní stupeň Fregat podle plánů úspěšně družice vyvedl na oběžnou dráhu. Vesmírné přístroje Gonec M byly předány zákazníkovi, který je bude řídit v procesu orbitálního letu, oznámili na Ruské ministerstvu obrany. Vesmírnému přístroji, který byl vypuštěn v armádních zájmech, bylo uděleno řadové číslo Kosmos 2548. Je tím navázáno a podporováno stabilní telemetrické spojení, jeho palubní systémy fungují normálně. Dnešní start byl šestým startem nosné rakety střední třídy Soyuz 2 z kosmodromu Plesetsk v letošním roce. Předchozí start Sojuzu 2 z tohoto kosmodromu úspěšně proběhl 25. října. Gonec je ruský nízkoorbitální pohyblivý telekomunikační systém, který je určený pro globální výměnu informací s pohyblivými i stabilními objekty. A pak tu je další věc. Ruská nosná raketa Soyuz se satelitem Spojených Arabských Emirátů Falcon AE včera úspěšně odstartovala z Gvajanského kosmického centra ve francouzské Gvajáně. Start byl kvůli špatnému počasí dvakrát odložen. Přímý přenos startu probíhal na webu společnosti Ariane Space. O úspěšném startu informovala také státní korporace pro kosmické aktivity Roskosmos. Ve čtyři hodiny 33 minut tedy ve dvě hodiny 33 minut středoevropského času z Gvajanského kosmického centra odstartovala nosná raketa Sajus STA s horním stupněm Fregat M. Roskosmos odpovídá za program Soyuz v Gvajanském kosmickém centru z ruské strany a koordinuje práci s domácími podniky odvětví. Uvádí se ve zprávě Roskosmosu na Twitteru. Falcon Air je vesmírný přístroj optoelektronického sledování Země, který byl vyroben v Evropě v zájmu Spojených Arabských Emirátů. Satelit vyrobilo konzorcium Airbus Defence and Space a Thales Alenia Space. Falcon Air je vysoce efektivní program optického satelitního sledování Země s velmi vysokým rozlišením, který je doplněný speciálním pozemním systémem monitoringu, přijímání a zpracování dat. Satelit bude kontrolován a řízen operátory Spojených Arabských Emirátů. Při vzletové hmotnosti okolo 1190 kg má být satelit vynesen na oběžnou dráhu do výšky 611 km. Přístroj se od rakety odpojil 58 minut a 45 sekund po startu. A z vesmíru zase půjdeme na zem. A teď honem, rychle a ve zkratce. Mám tu průzkum volebních preferencí uveřejněný dnes a uvedený pod názvem Ano oslabilo? Starostové dotáhli ODS. Vítězem voleb by se podle listopadového modelu společnosti Median stalo hnutí ANO se ziskem 28,5%. Piráti by měli 14%, STAN a ODS schodně 10,5%, SPD by podle modelu získala 8,5%, ČSSD 7% a komunisté 6%. TOP 09 by dostala 5% hlasů. Lidovcům průzkum přisoudil 4,5 hnutí trikolora 2,5 a zelení by dostali 1,5 Já se na to dívám tak, že když ponecháme stranou uvedená čísla, ale podle toho, co ten median vždy znovu a znovu vyplodí, tak ano oslabilo a zase oslabilo. Takže podle pravidelně se v masmédiích opakujících titulků za posledních půl roku by člověk předpokládal, že mají tak 4,5 a 6 A ejhle, oni 28,5 Ještě několik takových průzkumů a starostové dostanou odvahu jí dovoleb samostatně, nepsou i nezávislí, asi jako guma v trenýrkách. Důležité ovšem je, aby hlavně nepropadl míra, Nepten jeho folklor by v parlamentu chyběl. A co je důležité konstatovat, v dnešní těžké koronavirové době o hrůza zkrachovala by sněmovní kantýna. Tak to uzavřeme. Dovoleb je daleko, ale každá masáž je dobrá. A počkejte ten fičák po novém roce. A teď je na řadě jedna horká nebo studená superaktuální zpráva. Dopravu na silnicích v České republice komplikovalo od rána silné sněžení. V některých kopcích uvázly kamiony a komunikace se staly neprůjezdné. Na dálnici D1 se místy jel pomalu, velmi pomalu. Mezi 120. a 50. kilometrem je vozovka Kluská. Zejména v okolí Prahy a ve východních Čechách přibývá nehod. Sněžení se přesouvalo dále k východu. Na D7 se ráno tvořily kolony před Prahou, na D5 se pomalu jede od exitu 10 u Loděnice. Pomalu jede celý pražský okruh od Lochkovského tunelu až k D5. Ucpává se i příjezd z D8, kolona má 4 km. Kamiony zablokovaly například silnici 34 z Pelhřimova na Jindřichův v Hradec. Tatáž silnice se ucpává i u Humpolce, uvedl to radiožurnál. Na Vysočině je problematický úsek silnice 1 38 v úseku od dlouhé Brtnice na Hladov, kde zůstaly stát kamiony. Musím vám říct, že to je ale překvapení, zejména když je 3. prosince. Zejména v horském prostředí okolo Prahy nastalo boží dopuštění. Na D7 se ráno tvořily kolony před Prahou, na D5 se pomalu jelo od exitu u Loděnice, pomalu jel celý pražský okruh od Lochkovského tunelu až k D5. Ucpával se i příjezd z D8 a kolona má 4 km. Ale to je tam furt, i bez pěti vloček na metr čtvereční. No jo, no, pár vloček a většina rozmazlenců už z toho dělá humbuk. A ten randál na sociálních sítích. Vůbec se divím, že ti ksichtknihoví a twitteroví odborníci poté, co poradili jak na covid, takže se teď nedali na cest mistrovství. Zcela určitě by seděli v kabině sněžného pluhu a začali solit už v červenci. Kecat jako v neziskovkách to fakt umí. Aby si přezuli gumy a naučili se na tom kouzavém jezdit, to ne. A když se k ním přidají údolní řidiči za volanty kamionů, tak je vymalováno. Jen by mě zajímalo, jak ti silničáři, aniž bych je chtěl obhajovat, to mají udělat, aby byli všude najednou. Až nastanou zimy, co kdysi bývaly, protože teď přece, ehm, dochází k tomu globálnímu oteplování, že? Tak až se vrátí několik metrů sněhu, to bude paráda. Nákladní doprava se vrátí i na železnici, protože ta kamionová skolabuje. A k silničářům konečně přijmou i nějaké ty soukromé traktoristy, co předtím pomáhali s nich odklízet, a které poté v rámci bůhvíčeho vyházeli. No, na můstku 3 cm sněhu a u muzea 4. A je tu konec. Dnes se nám do monitoru již víc nevejde, takže pro dnešek skončíme. To dnešní vysílání nemá stejný řád jako obvykle. A to nejen proto, že mu dnes chyběla určitá odlehčenost. To víte. Ne vždy je posvícení a život, zvláště dnes, je boj o přežití. A k těm odlišnostem? Obvykle o sedmé večerní začíná pořad Vladimíra Kapala a jeho hosta. Jenže, a jinak je to vždy, když přijde do studio Tomio Okamura, tak se začíná od 8. Takže jsme lehce přehodili pořady a teď po monitoru od sedmé budeme pokračovat pátým dílem antiutopie Evgenie Zamjatina My, která nám přesně poví, co nás, pokud proti tomu nezačneme něco dělat, čeká. A v 8 hodin bude u mikrofonu svobodného rádia vážený host, totiž Tomio Okamura. Tak a to je pro dnešek opravdu vše, a dřív, než zazní písnička nakonec, která bude korespondovat s poslední zprávou, tak mi dovolte, abych se s vámi rozloučil. Tak tedy, od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru se s vámi loučí a na shledání v pondělí se těší Ivan Votava.